Vážení přátelé, vítám vás u třetí kapitoly našeho kurzu Matematika všem, která nese název Speciální funkce. Budou to pro nás jakési základní funkce, z kterých se sestavují další a další funkce. Nejsou to všechny funkce jedné proměnné, nebo nevznikají z těchto funkcí všechny funkce jedné proměnné, ale tvoří jakýsi základ, ze kterého budeme vycházet a který je potřebný pro aplikace v technických, přírodních i společenských vědách. Ten název speciální funkce, mohli bychom říci také základní funkce nebo základní elementární funkce, ale ten název základní nebo základní elementární funkce by nebyl úplně nejlepší, protože slovo základy vychází z latinského slova elementa, takže základní elementární funkce by byly elementární funkce a základní funkce zase by vedly k termínu elementární funkce a ten termín už je zadán pro jiné věci. První odstavec je věnován nejjednodušším z funkcí, a to je funkci konstantní a identické. Takže začneme konstantní funkcí. Konstantní funkce je funkce fx definovaná předpisem pro všechna x intervalu minus nekonečno nekonečno je fx rovno k, kde k je reálné číslo. Definiční obor této funkce je určitě interval minus nekonečno nekonečno. Se týká grafu této funkce, pokud k je kladné číslo, tak grafem je přímka, která je rovnoběžná s osou x ve vzdálenosti k v kladném směru osy y. Pokud by k bylo rovno nule, tak grafem je přímo osa x. A pokud k je záporné, tak grafem funkce konstantní je přímka rovnoběžná s osou x ve vzdálenosti vlastně minus k v záporném směru osy y. Že uvádím minus k, abychom vzdálenost uvedli jako kladné reálné číslo. Obor hodnot této funkce je jednoprvková množina obsahující k. Uvedeme si některé vlastnosti konstantní funkce. Konstantní funkce není ani rostoucí, ani klesající v žádném intervalu. Za B je současně nerostoucí i neklesající v intervalu minus nekonečno nekonečno. Za C není ani konvexní, ani konkávní v žádném intervalu. Za D je sudá. To jsme si uvedli například u konstantní funkce fx rovná se 4. Je periodická, přičemž každé kladné reálné číslo p je periodou této funkce. No a k tomu pro úplnost musíme uvést, že primitivní perioda neexistuje. Zase o té periodičnosti jsme si to uvedli u konstantní funkce fx rovná se 4, takže víme své. No a uvedeme si další vlastnosti konstantní funkce ve větě o vlastnostech konstantní funkce. Jestliže fx je funkce taková, že její definiční obor je interval minus nekonečno nekonečno, potom za a funkce fx je současně nerostoucí i neklesající v intervalu minus nekonečno nekonečno právě tehdy, jestliže fx je konstantní funkce, za b fx je současně sudá i lichá právě tehdy, jestliže fx je konstantní funkce definovaná předpisem pro všechna x intervalu minus nekonečno nekonečno je fx rovno nule. Takže jestliže máme funkci, která je současně nerostoucí i neklesající v intervalu minus nekonečno nekonečno, tak to je nutná postačující podmínka pro to, aby funkce byla konstantní. No a pokud je funkce současně sudá a lichá, tak nutnou a postačující podmínkou pro
rychlost a lichost funkce je, že funkce je nulová, tedy konstantní funkce rovná nule. Další z těchto funkcí, které si uvedeme, bude funkce identická. Identická funkce je funkce gx definovaná předpisem. Pro všechna x intervalu minus nekonečno nekonečno je gx rovno x. Definiční obor této funkce interval minus nekonečno nekonečno. Co se týká grafu, tak grafem této funkce je osa prvního a třetího kvadrantu. Obor hodnot této funkce interval minus nekonečno nekonečno. Co se týká vlastností, tak identická funkce je rostoucí v intervalu minus nekonečno nekonečno, tudíž je i neklesající v intervalu minus nekonečno nekonečno. Za B není ani konvexní, ani konkávní v žádném intervalu. Že ten graf není nikde prohnutý. Za C je lichá. Je to jedna z těch nejjednodušších lichých funkcí. Za D není sudá. A za E není periodická. No a na závěr, abychom to trochu odlehčili, bych uvedl jeden příběh. Před nějakými 18 až 20 lety jsem byl na univerzitě v Glasgow. Tam mě uváděli jeden příběh. Na přelomu 19. a 20. století přednášel fyziku na univerzitě v Glasgow profesor Thomson. Pojem se jmenuje v elektřině Thomsonův efekt. Pan profesor Thomson byl povýšen do šlechtického stavu a dostal titul Lord Kelvin. To Kelvin je podle jedné říčky u Glasgow. No a podle toho se jmenují vlastně teplotní stupně. Takže dvě jména stačila na to, aby se po něm jmenilo mnoho věcí. Takže to byl významný fyzik. No a pan profesor Thomson jednou nemohl přednášet, tak nechal na univerzitě v Glasgow napsat na tabuli nápis tohoto znění. Mr. Thomson will not meet his classes today. Takže doslovný překlad, pan Thomson se dnes nesetká se svými třídami. Volný překlad, pan Thomson nebude dnes přednášet. Nápis se zachoval, když přišli do posluchárny studenti. Studenti se podívali na nápis a udělali drobnou korekturu. Ve slově classes umazali C. Slovo classes je v americké angličtině silně vulgární, ve skotské angličtině mírně vulgární. Já uvedu takový volný překlad jako pro imku. Pan Thomson se dnes nesetká se svými milenkami. Slovo milenky to ale není. Nápis se zachoval do dalšího dne. Pan profesor Thomson přišel do posluchárny, podíval se na nápis a udělal ještě jednu korekturu. Ve slově lesis umazal L. No a co se týká tohoto nápisu, raději ho nebudu překládat.